My si pustíme to CSR ještě potom. Jo, na... Máme ještě Summer Cup, ten asi nechci úplně jet, protože to CSR si můžu dát klidně s tou lančí, kterou mám teďko najetou. Podívám se, co tam máme za RZ-ty. Jo, koukám, samý Tarmac RZ-ty. Takže to by mělo být v pohodě. Škoda historik, další šnek. A další šnek bude až to, ne? Až po půlnoci, ne? Nebo v kolik to začíná? Po půlnoci to začíná, ne? Ten nový šnek. No, tak to já už nebudu, to už já nebudu tak dlouho. Já to chci tak třeba kolem 10. 11. max to třeba vypnout. Nebo můžeš potrénovat mazdičku, ne, mazdičku asi si nechám utéct zatím. Úplně se mi nechce teďko přehazovat zase na pravostranný řízení, takže tu si nechám asi ještě utéct do příštího šneka. Ale mazdička je vlastně taky A8, že jo, no, takže vlastně je to stejná grupa. Tak já nad tím zapřemýšlím, hele, já si jenom rychle odskočím na záchod a... Tak za minutku jsem zpátky, takže dejte mi chviličku a dáme to CSR.
No konečně. No konečně jsem tady, no. Je to tak, je to tak. Trvalo mi to trochu díl, než jsem předpokládal, ale ještě jsem si potřeboval doplnit nápoj. Abych tady neumřel žízní, až pojedu to CSR-ko. Doplní doping. Doping, to není doping. To je čaj jenom. To není žádný doping. No tak jo, hele, pustíme se do toho. Pro 130 RS teda nepojedeme. Pojedeme tu lanči, kterou máme teďko natrénovanou. No, jdem do toho, držte palce. Že teda splním úkoly na Dofíka a na Nimu. Natrénovaná stejně, to bude průser. Ale tím, že to mám natrénovaný, tak to bude o maličko menší průser, než by to bylo normálně, víš. To je to hlavní rozlišení, který my musíme hledat tady v tom, jo. Že to bude průser, to už je jakoby jasný ve chvíli, kdy já jakoby zapnu stream. Tím už jakoby musíš počítat, jo? A Pepo, Radstarovi nemůžeš psát, nebuď pesimista prostě, jo? To už jiný nebude. To je lifestyle prostě. Pesimista lifestyle. Tři. Dva, jedna, jeď. Pravá pět, pravá šest, levá pět, levá šest, 250. Dobře, to nebyl moc dobrý začátek. Pravá šest, 140, levá šest, 140, pravá šest, 140. Skok 60, pravá mírná 100, levá 6, 120, levá 4, utáhne, skok 140, most, levá mírná, pravá 6, přes horizont 40, pravá 5, pravá 3, hodně utáhne, levý vracák 40, levá 2, levá 6, pravá 6, levá 6, 80, pravá 6, dlouhá, most, 120, pravá 5, přes horizont, 80, levá 4, pravá mírná, pravá 3, utáhne. Čic. Pravá 3, utáhne, levá 6, pravá 6, levá 5, řízní, 160, pravá 6, dlouhá, 120, levá 6, dlouhá, přes horizont, pravá 4, hodně utáhne, přes horizont, pravá mírná, levá 4, řízní, 100, pravá 6, 100, pravá 3, 200. Pravá 6, dlouhá, 120. Levá 2, přes horizont, 120.
levá 6, 60, levá 4, utáhne, 160, přes horizont, 40, pravá 6, 180, pravá mírná, 80, levá 6, levá 4, pravá 3, levá mírná, 180, levá mírná, 100, levá mírná, 150, pravá 6, 300, přes horizont, levá mírná, 100, levá mírná, 150, levá 5, pravá 6, 120, pravý vracák, přes horizont, 200, levá mírná, 100, pravá 4, dlouhá, 200, přes horizont, 60, levá 6, uvnitř pozor, 120, levá 6, 120, levá 5, přes horizont, cíl, dáme to ještě jednou. 27 vteřin za Falkem, no, blbá chyba tam, no. Otočení. Bacha na tu Fabii, jo. Fabii jsem se vyhnul naštěstí. Ale už jsme se párkrát taky poznali, no. Ta Fabie už pár lidí zabila, ano, ano. Byl jsem mezi nima. No, Radstar mě pojede se Škodovkou 130, to je hrozný. Odevzdávám papíry. Tak Bánov okruh. Jsem musel s tím subem teda to zajet hodně špatně, no. Když jsem skoro pojel ten čas i s tím, že jsem se tam otočil. Tři, dva, jedna, jeď, 180. Levá 6, 200. Levá mírná, bacha, 60, levá 1, 120. Pravá 2, neřeš, kope, 500. Horizont, 100, bacha, levá 2, neřeš, 300. Pravá 2, řízni, krátká, levá 5. Úzká, tunel, levá 3, 250. Levý vracák, neřeš, 80. Pravá 4, utáhne, 100. Pravá 2, rozšíří, 250. Levá 6, kurva dlouhá, 600. Ale no tak nebuď sprostý. Tohle je slušnej stream. Levá 2, dlouhá, otevírá.
5, 350. Bacha, levá 2, neřeš, pravá 2, 140. Pravá 3, na šotolinu, pravý vracák, 180. Levá 2, neřeš, 300. Bacha, levá 2, 140. Oh, to je tato kurva. Levá 6, 150. Levá mírná, 180. Bacha, levá 1, 120. Pravá 2, neřeš, kope, 600. Horizont 80, bacha, levá 2, neřeš, 300. Pravá 2, řízni, krátká, levá 5. Úzká, tunel, levá 3, 250. Levý vracák, neřeš, 80. Pravá 4, utáhne, 120. Pravá 2, rozšíří, 350. Levá 6, kurva dlouhá, 250. Levá 2, dlouhá, otevírá. Pravá 5, 350. Bacha, levá 2, neřeš, pravá 2, 140. Na šotolinu, pravý vracák, 180. Levá 2, neřeš, 300. Bacha, levá 2, 150. Levá 6, 140. Levá mírná, 160. Bacha, levá 1, 120. Pravá 2, neřeš, kope, 500. Horizont, bacha, bacha, rovně, skok při brzdi, 200, opatrně, rovně. Nevyšlo to. Blbě jsem si najel. Rovně.
Počkej, já jsem se otočil do protisměru, to jsem ale vůl. Rovně. Přes horizont, 180, bacha. Retarder zleva, 250. Pravá dva, nezeš skrz úzkou bránu, 100. Levý vracák, pravý vracák, 400. Pravá dva, otevře, utáhne, 120. Levá dva, nezeš. Za cílem, dobrý. Já to prostě musel podržet, to nešlo, prostě jinak. A skoro to vyšlo, jo, jenom jsem prostě jsem to neudržel na konci. Jsem si najel možná moc doleva. Trefit bajk na konci, no, bohužel. Tohle mají výhodu to, ty, co mají virtuální realitu, no. Ty se můžou ohlídnout a vidět, že tam ten balík je, že jo, ale já ho vidím až ve chvíli, když jsem před ním. No nic, no. Jdeme dál. To bylo takový menší zaškobrtnutí, který nás nezastaví v naší jízdě. Starhunter se lhává. Tady ho nehantíme ještě, až od nový sezóny je favorité. Tohle je na nečisto, jenom to nepočítá. 3, 2, 1, jeď. Pravá dva, utáhne, poloviční, levá 5, krátká, bacha, přes horizont, pravá 5, dlouhá, utáhne 4, zavře, levá 1, dlouhá. Pravá 1, 70. Levá 5, 60. Levá 1. Krátká, pravá 4, přes horizont. Mě to nevajímá raz staré, s čím pojedeš. O tom to není. Levá 6, jo, přes prostě horizont. Levá 3, levá 5. Jednou jsem vyhlásil hon, tak prostě pravá to už je 5, pak na tobě, dlouhá, s čím pojedeš. Přes horizont, utáhne 4, 80, přes horizont, linie, levá 3, zavře. Pravá 4, utáhne, zavře. Levá 4, dlouhá, přes horizont, pravá 4, dlouhá, 80. Levá 5, pravá 3, řízni, 60, pravá 4. Levá 3, 60, bacha, přes horizont, pravá 6. Levá 1, 120. Levá 5, krátká, pravá 1, otevře, utáhne. Krátká, pravá 3, levá 3. Levá 4, 60, levá 5. Pravá 3. Levá 3. Pravá 3, zavře. Levá 4. Levá 4, přes horizont, pravá 3, řízni, levá 3, neřeš, 60. Levá mírná, přes horizont. Pravá 4, utáhne, řízni, 70, brzda, pravá 6, 70, pravý vracák, levá 6, 80. Levý vracák, levá 5, pravá 4. Levá 3, utáhne, pravá 5, bacha, levá 3, utáhne, váže, pravý vracák, 80. Pravá 4, zavře, přes horizont, levý vracák, 30, pravá 6.
Brzda, levá 5, přes horizont, pravý vracák, levá 4, utáhne. Váže, levý vracák, pravá 3, řízni. Levá 5, 140. Pravý vracák, 70. Pravá 5, dlouhá. Yes, přežili jsme to. Nová sekvička, no. Hezky pěkně. Mně přijde akurát prd. Dveře jsou úplně zbytečný, to je zbytečná váha, že jo? To musí udělat soutěž, kterou náhodou vyhraješ. Ale jako nejsem proti. Klidně, klidně, ať udělá. Když už tady je zase Haginau. Proč? Proč? A ještě v dešti. Ale jestli uspořádáš losovací kolo a na všech políčkách budu já, tak mě to vůbec vadit nebude. Já to beru všema deseti. Že víte, že losovačky jsou moje hobby. Druhý nejoblíbenější hned po sim racingu, takže jenom do toho. Tak jdeme na tenhle ten hnus, upršenej. 3, 2, 1, jeď, 70, pravá 3, 150, pravá 2 plus 30, levá 4, dlouhá, konec utáhne, neřeš, balík na vnitřku. Pravá 2, levá 3, neřeš, váže, pravá a levá, zúží, 30, kope, pravá 2 plus, váže, levá 3, rozšíří, 120, levá 2, zúží, otevře, utáhne, 120. Retarder zprava, klikaté, 30. Pravá 3, utáhne, 40. Pravá 2, 40. Levá 5 plus 30, pravá 5, dlouhá, utáhne, drž se uvnitř, levá kosa 30, levá 3, utáhne 70. Pravá 5, 40, levá 5, zavře 80, brzda, pravá 2, bacha, levá 2, 150. Levá kosa, 150. Pravá 2 plus 30, levá 4, dlouhá, konec utáhne, neřeš, balík na vnitřku. Pravá 2, 30. Levá 3, neřeš.
Váže, pravá a levá, zúží, 30, kope. Pravá 2 plus, váže, levá 3, rozšíří, 120. Levá 2, zúží, otevře, utáhne, 120. Retarder zprava, klikaté, 30. Pravá 3, utáhne, 50. Pravá 2, 40. Levá 5 plus, 30. Pravá 5, dlouhá, utáhne, drž se uvnitř. Levá kosa, 30. Levá 3, utáhne, 70. Dobře, na dvojku prej ne. Pravá 5, 40, levá 5, zavře, 80, brzda, pravá 2, bacha, levá 2, 150. Levá kosa, 160. Pravá 2 plus 30, levá 4, dlouhá, konec utáhne, neřeš, balík na vnitřku. Pravá 2, 30. Levá 3, neřeš. Váže, pravá a levá, zúží, 30, kope. Pravá 2 plus, váže, levá 3, rozšíří, 120. Levá 2, zúží, otevře, utáhne, váže, levá 2, 120. Retarder zprava, klikaté, 30. Pravá 3, utáhne, 50. Pravá 2, 40. Levá 5 plus 30, pravá 5, dlouhá, utáhne, drž se uvnitř, levá kosa 30, levá 3, utáhne, 80. Pravá 5, 50, levá 5, zavře, 70, pravá 2, drž se vpravo, 40, retarder zprava, 100. Mně pojede i Falko, který tady měl ty ves sumy, ne? Do cíle. Cíl příště trochu. Mi to radši neukázali ten výsledek ani na konci. To říkám, ještě o vteřinu pojede, protože já prostě jsem trochu. To nevytočí tam, to nevytočí prostě vracák, že jo, a chcípne mu to. Hrad staré, ty máš smutný pohled na všechno. Takže pro tebe je to vlastně standardní pohled. Tři, dva, jedna, jeď, 80. Pravá 4, dlouhá, utáhne, váže. Levá 6, rozšíří, 100. Pravá 6, levá 3, dlouhá, táhlá, utáhne. Váže, pravá 3, řízni, váže, krátká, levá 2, neřeš, rozšíří, 100. Levá 3, neřeš, na šotolinu, váže, pravá 3, rozšíří, na asfalt, 180. Levá 3, rozšíří, 70. Levá 3, dlouhá,
Levá 3, utáhne, 60. Pravá 4, dlouhá, utáhne, váže. Levá 6, 120. Bacha, bacha, drž se vlevo. Levá 2, dlouhá, táhlá. Na šotolinu, rozšíří. Na asfalt, 80. Levá 3, neřeš, na šotolinu, váže, pravá 3, rozšíří, na asfalt, 160. Teď slouží na těch mokrých pěkně. Levá 3, rozšíří, 60. Levá 3, dlouhá. Levá 3, utáhne, 50. Pravá 4, dlouhá, utáhne, váže. Levá 6, 120, bacha, bacha, drž se vlevo. Levá 2, dlouhá, táhlá, na šotolinu, rozšíří, na asfalt, 120. Levá 3, neřeš, na šotolinu, váže, pravá 3, rozšíří, na asfalt, 160. Levá 3, rozšíří, 70. Levá 3, dlouhá. Levá 3, utáhne. Jasně. Je to vajzlu. Já ještě jedu. Co děje? Cíl, příště trochu tempo. Ty vole. Tam jsou ty červený cedule do háje. Mě to zmátlo, tady je červená cedule, tady jsem je. Mají špatný dopravní značení, já za to nemůžu. To není moje chyba, že tam mají špatně postavený cedule. Jasná chyba pořadatele. Já bych to žaloval. Já popřemýšlím nad tím. Každopádně to se nesmí dít, takovýhle věci, jo. To je potom i jako o zdraví toho jezdce, jako jo, to na to musí pořadatel taky jako vymyslet. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá 2, utáhne, poloviční. Levá 5, krátká, bacha, přes horizont. Pravá 5, dlouhá, utáhne 4, zavře. Levá 1, dlouhá. Pravá 1, 70. Levá 5, 60. Levá 1, krátká, pravá 4, přes horizont, 100. Jezdí do RC. Levá 6, přes horizont, levá 3, levá 5. Pravá 5, dlouhá, přes horizont, utáhne 4, 80, přes horizont, linie, levá 3, zavře. Pravá 4, utáhne, zavře. Levá 4, dlouhá, přes horizont, pravá 4, dlouhá, 80. Levá 5, pravá 3, řízni, 60, pravá 4. Levá 3, 60, bacha, přes horizont, pravá 6, levá 1, 120. Levá 5, krátká, pravá 1, otevře, utáhne.
krátká, pravá 3, levá 3, levá 4, 60, levá 5, pravá 3, levá 3, pravá 3, zavře, levá 4, levá 4, přes horizont, pravá 3, řízní, levá 3, neřeš, 60, levá mírná, přes horizont, pravá 4, utáhne, řízní, 70, brzda, pravá 6, 70, pravý vracák, levá 6, 80. Levý vracák, levá 5, pravá 4. Levá 3, utáhne, pravá 5, bacha bacha, levá 3, utáhne, váže, pravý vracák, 80. Pravá 4, zavře, přes horizont, levý vracák, 30. Pravá 6, brzda, levá 5, přes horizont, pravý vracák, levá 4, utáhne. Co to tady pokatuju všechno? Váže, levý vracák, pravá 3, řízní. Levá 5, 140. Pravý vracák, 70. Pravá 5, dlouhá. Yes, dokázali jsme to. A pak se to nejde. Přesně si kapnu moc málo, promiň Dovíko, promiň. Co se málo snažil. Tady vyčkává na VRC 24. Tak to určitě. A hned si to, hned jak to vyjde, tak si koupím tu předobjednávku. A ještě ten si koupím. Battle Pass nebo Rally Pass, nebo jak to tam říkají. Abych měl všechny ty tam růžový a zelený a oranžový rukavice a kombinézy a všechno. A pak prostě řeknu bye bye, prostě Richard Barnes Rally a budu se věnovat prostě VRCčku, no. Je to tak, přesně tak, jak to napsal do feed. Ale dokud to jakoby nevyjde, tak se budu ještě zabíjet chvilku tady, no. Třeba tady na jeho odlovníku. Tři, dva, jedna, je tětě. Pravá 6, 60. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, potom neřeš, 100. Pravá 5, 60. Pravá 3 plus, 80. Pravá 6, 120. Pravá 6 plus. Levá mírná, pravá mírná, 80. Levá mírná, 140. Levá 2, neřeš, na most, 30, pravá 3, neřeš, 30. Krátká, levá 3, neřeš, 30, pravá 4, dlouhá, utáhne, neřeš, na most. Levá 1, neřeš, na most, pravá 3, dlouhá, neřeš, 30. Levá 3, 60. Levá 3, neřeš, 100. Pravý mírný vracák, neřeš, 100. Pravá 5, 40. Levý vracák, neřeš, 300. Kopeček, 40, levá 4, neřeš, přes most, 100, levá 6 plus, 140,
Pravá jedna, nezeš, pozdě, 150. Levá 4, řízni, 30, pravá 6, dlouhá, otevře, utáhne, krátká, levá 4, zavře, váže, pravý mírný vracák, nezeš, 180. Levá 2, krátká, pravá 3, nezeš, 50. Bordel podělaný. Levá 3, 50. Krátká, pravá 4, nezeš, 50. Levá 6, 40. Krátká, levá 2, pravá 3, poloviční, 70. Pravá 6, 80, bacha. Krátká, levá 5, přes horizont. Levá 1, nezeš, 30. Pravá 4, utáhne, dlouhá, 30. Levá 1, nezeš, 100. Pravá 1, 140. Levá 4, nezeš, 100. Levá 3, nezeš, utáhne, krátká, pravá 5, nezeš, 70. Levá 6, dlouhá, utáhne, nezeš, 40, pravá mírná, 60, levá mírná, 100, pravá 4, dlouhá, konec utáhne, nezeš, levá 3, nezeš, 80. Pravá 6 plus, 40, levá 6, 40, pravá 3, 80. Levý vracák, nezeš, 160. Pravý vracák, potom nezeš, 60. Levá 6, nezeš, dlouhá, 40, levá 5, dlouhá, otevírá, 80. Levá 4, poloviční, 60. Krátká, pravá 5, 80. Levá 6, přes horizont, 80, pravá mírná, 400. Pravá 5, dlouhá, 40, levá 6, 100. Levá 5, 50. Vaříme. A je to v háji. Já jsem tam nemohl ukroutit, jak mám to, jak už mám otočený volant, tak prostě jsem to nemohl vyrovnat. Bacha, levá 6, dlouhá, váže, levá 4, nezeš, trochu utáhne, možná klouže, 150. Pravá 4, 120. Pravá 4 plus, dlouhá, cíl, příště trochu tempo. A pumpa v háji, jo. Jo, on je zrovna servis. Tak to je štěstí. To je štěstí. To je teď Rabočiring, Bano a Spičko, jo. Villa Plana je ta Power Street. No to jsem zvědavej. Jo, počkej, tady není Power Street vlastně. To je Serko.
3, 2, 1, jeď, 80. Pravá 4, dlouhá, utáhne, váže. Levá 6, rozšíří, 100. Pravá 6. Levá 3, dlouhá, táhlá, utáhne, váže. Pravá 3, řízní, váže, krátká, levá 2, neřeš, rozšíří, 100. Levá 3, neřeš, na šotolinu, váže, pravá 3, rozšíří, na asfalt, 180. Levá 3, rozšíří, 70. Levá 3, dlouhá. Levá 3, utáhne, 60. Pravá 4, dlouhá, utáhne, váže. Levá 6, 120. Bacha, drž se vlevo. Levá 2, dlouhá, táhlá. Na šotolinu, rozšíří. Na asfalt, 80. Levá 3, neřeš, na šotolinu, váže, pravá 3, rozšíří, na asfalt, 160. Levá 3, rozšíří, 60. Levá 3, dlouhá. Levá 3, utáhne, 50. Pravá 4, dlouhá, utáhne, váže, levá 6, 120, bacha, drž se vlevo. Levá 2, dlouhá, táhlá, na šotolinu, rozšíří, na asfalt, 120. Levá 3, neřeš, na šotolinu, váže, pravá 3, rozšíří, na asfalt, 160. Levá 3, rozšíří, 70. Levá 3, dlouhá, levá 3, utáhne. Cíl. Teď jsem to trefil. Když jdu dvakrát za sebou, tak se to dá. Bacha, drž se vlevo. Levá 2, dlouhá, táhlá, na šotolinu, rozšíří, na asfalt, 120. Čtyři minuty na Falka už, jo. Hrozný. Jak zase Bánov. Hele, skok. Skok, pokus číslo 2, jo. Opravný skok. Je dobře, že máme druhou šanci, jako. Na olympiádě takový ty skokaní na těch lyžích taky mají víc pokusů. Tři, dva, jedna, 180. Levá 6, 200. Levá mírná, bacha, 60. Levá 1, 120. Pravá 2, neřeš, kope, 500. Horizont, 100, bacha, levá 2, neřeš, 300. Pravá 2, řízni, krátká, levá 5. Úzká, tunel, levá 3, 250. Levý vracák, neřeš, 80.
4, utáhne, stop. Pravá 2, rozšíří, 250. Levá 6, kurva dlouhá, 600. Levá 2, dlouhá, otevírá. Pravá 5, 350. Bacha, levá 2, nezeš, pravá 2, 140. Pravá 3, na šotolinu, pravý vracák, 180. Levá 2, nezeš, 300. Bacha, levá 2, 140. Levá 6, 150. Levá mírná, 180. Bacha, levá 1, 120. Pravá 2, nezeš, kope, 600. Horizont 80, bacha, levá 2, nezeš, 300. Pravá 2, řízni, krátká, levá 5. Úzká, tunel, levá 3, 250. Levý vracák, nezeš, 80. Pravá 4, utáhne, 120. Pravá 2, rozšíří, 350. Levá 6, kurva dlouhá, 250. Levá 2, dlouhá, otevírá. Pravá 5, 350. Bacha, levá 2, nezeš, pravá 2, 140. Pravá 3, na šotolinu, pravý vracák, 180. Levá 2, nezeš, 300. Bacha, levá 2, 150. Ty vole, ne. Tím jsem to kapnul mnohem víc, ale nedostal jsem penaltu. Levá 140. Levá mírná, 160. Bacha. Levá 1, 120. Pravá 2, nezeš, kope, 500. Tak co, dáme to?
horizont, bacha, bacha, rovně, skok při brzdi, 200, opatrně, rovně. Na pohodu, úplně horizont, na pohodu. 180, bacha, retarder zleva, 250. Pravá dva, neřeš skrz úzkou bránu, 100. Levý vracák, pravý vracák, 400. Pravá dva, otevře, utáhne, 120. Tak hezky, abych viděl ten balík, jo? Kdyby mě zase nena... Levá dva, neřeš. Nenaboural. Cíl, příště trochu tempo. Že když bezpečně, tak bouráš, když děláš kraviny, když dobře. Tak já se zamyslím nad tou strategií. Tyhle se zase sekla ta webka, ne? Ty to nedává dneska. Nějaká přehrátá. Co? Už? Víš, je to hrozně zpomalený ten záznam. Jilko, čau čau, díky moc a dobrou noc. Jo, už se tam něco hejbe, dobrý. Dobrý, můžeme pokračovat. Takže by na to byl někdo nějak extra zběravý, jo. Když už to tam je, tak ať se to hejbe, že? Asi je to fakt přehrátý nějaký dneska, no. No, hřeje to pěkně, no. Budu muset ještě pořídit chlazení na webkameru. Já už si to kouslu zase. Nebo jsem jenom v jedné pozici. A je. Když se seká stream, tak mě se seká webka zase, no. Byste nebyli ochuzení o nějaký technický problémy. Funguje, kamaráde. Chyba není na vašem přijímači. Okamžik budeme pokračovat. Takže to je teď nějaký debilní.
Tak snad. Tady před ty okna. Dobrý. Teď už vidím snad auto, tak můžeme jet. Omlouvám se za technické potíže. Budeme doufat, že se nebudou opakovat. Nemůžeme to však zaručit. Dobrý, pořád se hejbu, ale tak já jedu. 3, 2, 1, jeď. Pravá 5, pravá 6, levá 6, levá 5, levá 6, 250. Pravá 6, 140, levá 6, 140, pravá 6, 140. Skok 60, pravá mírná 100, levá 6, 120, levá 4, utáhne. Tady to úplně nedává, no, to lanči. Já jsem zvyklý, tady to prosviště vždycky úplně naplno. Skok 140. Most, levá mírná, pravá 6. Přes horizont, 40, pravá 5, pravá 3, hodně utáhne, levý vracák, 40. Levá 2, levá 6, pravá 6, levá 6, 80, pravá 6, dlouhá, most, 120, pravá 5, přes horizont, 80, levá 4, pravá mírná, pravá 3, utáhne, levá 6. Tadle RZ tady nesedí, vyloženě. Pravá 6, levá 5, řízni, 160. Pravá 6, dlouhá, 120. Levá 6, dlouhá, přes horizont. Pravá 4, hodně utáhne, přes horizont, pravá mírná. Levá 4, řízni, 100. Pravá 6, 100. Pravá 3, 200. Pravá 3. Pravá 6, dlouhá, 120. Levá 2, přes horizont, 120. Levá 6, 60, levá 4, utáhne, 160. Přes horizont, 40, pravá 6, 180. Pravá mírná, 80, levá 6, levá 4. Pravá 3. Aha. Tak jsme dojeli, no. No, takže to webka zase vypadla, jo. Doprčic. Co s tím je dneska? Se nám tam nefunguje, jak má, no. Je to vedro prostě opravdu dneska je takový, že to
že to nezvládne ani prostě webku. Šanci. No, ale budeme mít pár eserek, no. Nechápu, jak jsem tam mohl... jsem tam mohl nabořit zrovna tohleto, ale dobrý, no. Jo, já mám pořád mobil, mobil jako webku, no. Ale že by se mi to přehrývalo a nešlo to, to mi zatím jako nestalo. Tak co, už se zase hýbu, jo? Uvidíme, jak dlouho to... toho to vydržím. No to do teďka to fungovalo v pohodě. Nevím, co s tím dneska je možná, jestli tam není potřeba aktualizovat ten dává. Tři, dva, jedna, jeď, pravá šest, 60. Levá pět, dlouhá, utáhne tři, potom neřeš, stop. Pravá pět, 60. Pravá tři plus, 80. Pravá šest, 120. Pravá šest plus. Levá mírná, 80. Levá mírná, 140. Levá 2, neřeš, na most, 30, pravá 3, neřeš, 30. Krátká, levá 3, neřeš, 30, pravá 4, dlouhá, utáhne, neřeš, na most. Levá 1, neřeš, na most, pravá 3, dlouhá, neřeš, 30. Levá 3, 60. Levá 3, neřeš, 100. Pravý mírný vracák, neřeš, stop. Pravá pět, 40. Levý vracák, neřeš, 300. Kopeček, 40, levá 4, neřeš, přes most, 100. Ty krásu, zase ten bordel tam, já na to vždycky zapomenu. Na tom, jak zabrzdíš, tak jdeš do hajzlu, prostě jo. Levá 6 plus, 140. Pravá 1, neřeš, pozdě, 150. Levá 4, řízni, 30, pravá 6, dlouhá, otevře, utáhne, krátká, levá 4, zavře, váže, pravý mírný vracák, neřeš, 180. Levá 2, krátká, pravá 3, neřeš, 50. Levá 3, 50. Krátká, pravá 4, neřeš, 50, levá 6, 40,
krátká, levá 2, pravá 3, poloviční 70. A musím si teda, že ta lanče na tom bordelu uklouzne mnohem snáš, se mi zdá, než to se bude předat. Levá 1, neřeš, 30. Pravá 4, utáhne, dlouhá, 30. Levá 1, neřeš, 100. Pravá 1, 140. Levá 4, neřeš, 100. Levá 3, neřeš, utáhne, krátká, pravá 5, neřeš, 70. Levá 6, dlouhá, utáhne, neřeš, 40, pravá mírná, 60. Levá mírná, 100. Pravá 4, dlouhá, konec utáhne, neřeš, levá 3, neřeš, 80. Pravá 6 plus 40, levá 6, 40, pravá 3, 80. Levý vracák, neřeš, 160. Pravý vracák, potom neřeš, 60. Levá 6, neřeš, dlouhá, 40, levá 5, dlouhá, otevírá, 80, levá 4, poloviční, 60, krátká, pravá 5, 80, levá 6, přes horizont, 80, pravá mírná, 400, pravá 5, dlouhá, 40, levá 6, 100, levá 5, 50, pravá 6, 140. Bacha, bacha, levá 6, dlouhá, váže, levá 4, neřeš, trochu utáhne, možná klouže, 150. Pravá 4, 120. Pravá 4 plus, dlouhá, yes, dokázali jsme to, a pak, že to nejde. Hagenau, jo, zase. Třikrát za den Hagenau si dám, jo. To mě teda docela bolí. Tu teda zase jako hodně dlouho nebudu chtít vidět. 3, 2, 1, 70, pravá 3, 150. A já si nechci učit, víš co, dopíko. Pravá 2, 30, levá 4, dlouhá, konec utáhne, neřeš. Já si nechci učit, tady chci smazat. Smazat ze zemského povrchu. Levá 3, neřeš. Váže, pravá a levá, zúží, 30, kope, pravá 2 plus. Váže, levá 3, rozšíří, 120. Levá 2, zúží, otevře, utáhne, 120. Retarder zprava, klikaté, 30. Pravá 3, utáhne, 40, pravá 2, 40. Levá 5 plus, 30. Pravá 5, dlouhá, utáhne, drž se uvnitř, levá kosa, 30, levá 3, utáhne, 70. A mě jedno, či je to rovný město. Já tady trpím. Pravá 5, 40, levá 5, zavře, 80, brzda, pravá 2, bacha, levá 2, 150.
Levá kosa, 150. Pravá 2 plus 30, levá 4, dlouhá, konec utáhne, neřeš, balík na vnitřku. Pravá 2, 30. Levá 3, neřeš. Váže, pravá a levá, zúží, 30, kope. Pravá 2 plus, váže, levá 3, rozšíří, 120. Levá 2, zúží, otevře, utáhne, 120. Retarder zprava, klikaté, 30. Pravá 3, utáhne, 50. Pravá 2, 40. Levá 5 plus, 30. Pravá 5, dlouhá, utáhne, drž se uvnitř. Levá kosa, 30. Levá 3, utáhne, 70. Pravá 5, 40, levá 5, zavře, 80, brzda, pravá 2, bacha, levá 2, 150. Levá kosa, 160. Pravá 2 plus 30, levá 4, dlouhá, konec utáhne, neřeš, balík na vnitřku. Pravá 2, 30. Levá 3, neřeš. Váže, pravá a levá, zúží, 30, kope. Pravá 2 plus, váže. Levá 3, rozšíří, 120. Levá 2, zúží, otevře, utáhne, váže. Levá 2, 120. Retarder zprava, klikaté, 30. Pravá 3, utáhne, 50. Pravá 2, 40. Levá 5 plus, 30. Pravá 5, dlouhá, utáhne, drž se uvnitř. Levá kosa, 30. Levá 3, utáhne, 80. Pravá 5, 50, levá 5, zavře, 70, pravá 2, drž se vpravo, 40, retarder zprava, 100. Retarder zprava, rozšíří, do cíle. Cíl. Uf, je to za mnou po třetí dneska a už mi to stačí. Zase to nechci nějaký čas vidět. Aspoň jsem si vylepšil tady personal best, teda no. Když už nic jinýho, tak aspoň díky tomuhle to stálo za to. Tak a teď si dáme Villa Plana, 13 km ještě. Jsem zvědavý, jak se mi to pojede s tímhletím. Jinak pěkná RZ-a. Vypadá šunavěně, no ono asi v tomhle vedru po 3,5 hodinách ježdění to není asi nic překvapivýho. Tohle bude poslední RZ-a. Pravá 4, trochu utáhne, 180. Levá 4, utáhne, poloviční, 250.
Levá 3 plus, utáhne 60, pravá 3 plus, neřeš, utáhne... Ty krása, ale to je nedotáčivý, ale... To jsem nečekal, že až takhle. A převodovka v háji. Krátká, levá 4, 120. Kopeček, 60, krátká, pravá 4, 60, levá 3, 100. Pravá 2 plus, 100. Levá 2 plus, 40, pravá 3, 30. Krátká, levá 4, 60. Já jsem to tam chtěl vzít jako tak, krátká, jako aby se to nejel úplně nasrabá, ale ani jsem to nechtěl vzít úplně 140. Jako... na ostro, ale teda levá mírná, tady se projevilo, že ta lanči je fakt nedotáčivá, ne? Proti tomu, co jsem byl zvyklý. Pravá mírná, dlouhá, utáhne 30, krátká, levá 3, 50, krátká, pravá 6. Levá 3, zavře, váže, krátká, pravá 6, 80. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2 plus, neřeš, 120. Krátká, levá 6, přes horizont, 50. Krátká, levá 4 plus, neřeš, 80. Krátká, levá 3 plus, neřeš, na most, 70. Krátká, pravá 6, 80. Klikaté, 30. Krátká, levá 5, levá 4, 120. Pravý vracák, dlouhá, otevírá, 40. Krátká, levá mírná, drž se vpravo, 70. Krátká, levá 3 plus, 50. Krátká, pravá 3, 50. Pravá 1, neřeš, 100. Pravá 2, 40. Levá 1, 30. Levá 5, dlouhá, utáhne a zavře. Pravá 1, dlouhá, krátká, pravá 5, 30. Levý vracák, poloviční, utáhne, 40. Pravá 2 plus, levá 1, 30. Levá 2, 30. Pravá 3 plus, 30, krátká, pravá 4. Krátká, levá 5, váže, pravá 3, utáhne, 80. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, 40, krátká, pravá 3 plus. Levá 1, otevře, utáhne, 180. Pravý vracák, 30. Levá 4, 80. Levá 2, zavře, drž se uvnitř. Pravá 1, 30. Krátká, levá 3. Pravá 4, 60. Levá 1, 50. Krátká, levá 4, 60. Levá 3, 30. Krátká, pravá 4, 30. Pravá 6. Pravá 2, 60. Levá 2, možná skočí, 50. Pravá 3, 80. Krátká, levá 5, 60. Krátká, pravá 6, 100. Levý vracák, 80. Pravý vracák, 80. Martine, čau čau, hele, tak to je dneska to, levý vracák, to je dneska 40. Fakt asi jako streamovací pondělí. Kopeček, 30, pravý vracák, 50. Všichni rozhodli dneska streamovat. Krátká, pravá 5, 60, levá 2, drž se venku, levý vracák, 100. Pravý vracák, 150.
Zpěšku týdne už to nikdo nezapne, přesně tak. Všichni vyplýtvají dneska. Pravá 1, 30. Pravá 1, 40. Kope, váže, krátká, pravá 4, 40, pravá 2. Levý vracák, 40. Krátká, pravá 6, váže, levá 1, 30, krátká, pravá 4, 60. Pravý vracák. Levá 3. Levý vracák, 30. Pravý vracák, 100. Pravá 2, 50. Krátká, levá 5, 60. Krátká, pravá 5, pravá 4, 50. Kope, rovně, 40. Levá 3, pravá 2, levá 2. Levá 2, 100. Krátká, levá 5, 70. Opatrně, levá 5, dlouhá, utáhne 3, zavře. Drž se uvnitř, pravá 2, zavře. 40, pravá 5. Pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne, neřeš, lot na vnitřku. 40. Krátká, levá 4, 40, pravá 5, dlouhá, pravá 3, 50. Krátká, levá mírná, 40, pravá 3, pravá 2. Levá 1, 40. Pravá 3 plus, váže, levá 2, 50. Levá 1, 30. Pravá 5, dlouhá, utáhne. Pravá 3, dlouhá, otevírá, 80. Levá 2, 40. Levá 2, neřeš, 50. Krátká, pravá 4, 30. Krátká, levá 4, 30. Pravá 4, utáhne, trochu zavře, 80. Pravá 2, 40. Levá 3, 30. Levá 4, 40. Krátká, pravá 3 plus 40, levá 4 plus 40, pravá 2, zavře, váže, levý vracák, 100. Pravá 2, 50, levá 2, drž se uvnitř, váže, pravá 3, pravá 2, 30, levá 4, utáhne, dlouhá. Váže, levá 3, utáhne, 70. Pravá 3, 30, levá 3. Yes, dokázali jsme to. A pak se to nejde. Tak, je to tam. No a tím máme vlastně za sebou celou první sezonu CSRka. Takhle netradičně na poslední podnik jsem si teda vzal tu lanči, která mi celkem sedla, hlavně v tom Šnekovi, teda na tom grevlu. Tam se mi to jelo jako parádně. Já mám SRK hrad staré totiž. Nebo počkej, jako v týhle rezetě, jo. Jo, ale já už jsem to rezetu jel, takže jsem čet jenom čet. Zatě, takže v pohodě. No, takže jsem to zakončil takhle slančí. Na tom grevlu mi sedla úplně parádně, v tom Štekovi předtím. Na tom asfaltu mi tolik nesedí asi. Jak i kde taky. Třeba na tom... Co to je?
strýčkovi nebo strýčkovi zadní poříčí, nebo co to tam bylo, myslím. Tam to skákalo hrozně. Ale třeba na tom grevlu ve Šnikovi to bylo úplně super, to se mi fakt líbilo. No každopádně... Podle webky se tvoje oči neodlepily od Earth of Strati, a to čemu mám věřit? Ježišmarja, on už to zase vypadlo, jo? Ach jo. Jo, to mě teda dneska... Dneska teda štve. Vypadává, nevím proč. Asi je to fakt nějaký převařený. Nebo já nevím. Nedělá tomu dobře to počasí. Ale už se to ani nerozjede pro jistotu. To bude jenom načítat. No nic, tak vám tady se svým statickým obrazem přeju krásný zbytek večera. A uvidíme se u CSRK příští sezóně, samozřejmě s favoritem. A doufejme, že i s funkční webkamerou, která se nebude přehřívat tady v tom 30-stupňovém vedru. A že se mějte krásně a já už to dneska vypnu, protože jsem celý úplně mokrej. Vy to sice nevidíte, protože na tý webkameru to není vidět, ale... Zase někdy si dáme nějaký pojezdík. Tak jo, mějte se krásně a zase někdy čau.